Cristo è risorto. Kristus vstal z mrtvých. V dnešním evangeliu nás Ježíš vybízí, abychom se nechvěli úzkostí, ale abychom upokojili své srdce. Můžeme ho uklidnit, protože Pán pro nás připravuje místo. A tak si toto evangelium poslechněme. Z Janova evangelia 14. kapitoly, verše 1 až 12. Ježíš řekl svým učedníkům, ať se vaše srdce nechvěje. Věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby nebylo, řekl bych vám, že odcházím připravit vám místo. A když odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu si vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Cestu, kam jdu, znáte. Tomáš mu řekl, Pane, nevíme, kam jdeš. Jak můžeme znát cestu? Ježíš mu odpověděl, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Kdybyste znali mne, znali byste i mého Otce. Nyní ho už znáte a viděli jste ho. Filip mu řekl, Pane, ukaž nám Otce. A to nám stačí. Ježíš mu odpověděl, Filipe, tak dlouho jsem s vámi a neznáš mě. Kdo viděl mne, viděl Otce. Jak můžeš říci, ukaž nám Otce? Nevěříš, že já jsem v Otci a Otec je ve mně? Slova, která k vám mluvím, nemluvím sám ze sebe. To Otec, který ve mně přebývá, koná své skutky. Věřte mi, že já jsem v Otci a Otec ve mně. Když nevěříte, věřte aspoň pro ty skutky. Amen, amen, pravím vám. Kdo věří ve mne, i ten bude konat skutky, které já konám. Ba ještě větší bude konat, protože já odcházím k Otci. Ježíš bude muset v brzké době opustit své učedníky a tak je ubezpečuje o tom, že na ně nezapomene, že jeho dílo není ještě u konce a ujišťuje je, že jim jde připravit vhodné místo. Učedníci jsou totiž rozechvělí úzkostí, protože se blíží velikonoční svátky a Ježíš předpověděl, že s nimi bude už jen krátký čas. Zneklidnění učedníků je tedy pochopitelné. Z toho všeho si můžeme vzít ponaučení pro náš život. Co je tím místem? V zásadě se nejedná o nějaké fyzické místo. Je to spíše způsob žití společenství s Ježíšem. A to moc hezky vystihuje náš konečný cíl. Být jedno s Bohem a mezi sebou navzájem. Una cosa sola con Dio e tra di noi. In primo luogo ciò che rassicura to, co naše srdce upokojuje na prvním místě, je ve skutečnosti Boží slovo. To, co přináší pokoj, jsou slova. Vždyť právě slovem Ježíš uklidnil moře, vyháněl zlé duchy, odpouštěl, utěšoval, povzbuzoval a konal zázraky. Slovo tvoří, protože je to slovo Boží a nese v sobě život. Slovo vzbuzuje naději a tudíž vyvolává očekávání jeho naplnění. Činí nás schopnými vidět Pánovy skutky, které by jinak zůstaly našemu zraku skryty. Slovo neklame iluzemi. Iluze působí, že odmítáme realitu, jaká je ve skutečnosti, a zavádí nás do nereálného světa, který se dříve či později roztříští. Iluze nás nevede k tomu, abychom kráčeli po Pánově cestě, ale abychom utíkali od problémů. Kdežto naděje, ta nás uschopňuje k tomu, abychom našli sílu a důvěru v to, co Bůh zaslibuje. A my se tak můžeme s důvěrou problémům postavit čelem.
Naděje rodící se z Božího slova přináší vždycky pokoj. Iluze plodí jen neklid. Jsme proto vyzváni k tomu, abychom slovo přijímali jako příslib, nosili ho v sobě jako světlo a vryli si ho do paměti. Ale především, aby bylo slyšet z našich rtů. Neklid a úzkost můžeme překonat, když Boží slovo přijmeme a budeme ho prohlašovat. Mě to ovšem oslovuje ještě druhý aspekt. Ježíš říká, jdu, abych vám připravil místo. A to je něco, co trvá nepřetržitě. Zdá se, že to místo není ještě hotové. A Ježíš ho musí teprve vytvářet. Jak? Používá k tomu náš život. Takový, jaký je. Bůh vše přivádí k jednotě a používá v náš prospěch. Dio la usa per il nostro bene. List Římanům v 8. kapitole tvrdí, že vše napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, kdo na něho čekají. A proto nás nic nemůže odloučit od jeho lásky. Z toho vyplývá, že všechno slouží k přípravě tohoto místa. Ježíš dokáže využít i naše limity, životní zkoušky, selhání, dokonce i naše hříchy a bolesti k tomu, aby nás proměňoval ke svému obrazu. To znamená, dokud nebudeme mít plnou důvěru v Boha, který miluje. Tato jistota, že Bůh používá celý náš život a nevyhazuje nic, snímá z našeho srdce nepokoj. Jak dlouho trvá příprava tohoto místa? Dokud se Ježíš nevrátí a nevezme nás k sobě. Je to práce trvající celý život. È un lavoro che dura tutta la vita. Ecco qui la terza certezza. A zde je třetí jistota, která zbavuje srdce neklidu. Až přijde naše chvíle, budeme připraveni. Bůh nikdy nikoho z nás neopouští. Tato chvíle se ovšem netýká pouze okamžiku naší smrti. Nýbrž i každého rozhodujícího momentu v našem životě, kde nás Pán přichází navštívit, ať už v bolesti nebo v radosti. Každá významná událost našeho života nastává, až když jsme na ně připraveni. A to nám dodává jistotu, že jsme v jeho rukách, že nejsme opuštěni. Máme tedy tři jistoty, které naše srdce upokojují v úzkosti. Přijetí a prohlašování Božího slova. Fakt, že se z našeho života nemusí nic vyřazovat a že nás život nikdy nezastihne nepřipravené. Co dělat? Jak lze žít v pokoji a překonat neklid, který život vyvolává? Čti a prohlašuj Boží slovo. Ničím ze svého života nepohrdej a buď vděčný za všechno, co se v tvém životě děje. Plodem toho bude pokoj ve tvém srdci. Děkuji, že jste mě přijali a přeji vám krásný a pokojný týden.